Ok, guys, dneska mám ne, kme, ne, dneska mám pláně jíst, no, takhle se pozorujeme, snack vesty, je to, ne, tento, ten mám aj umačený. No takže pojďme do free, pojďme sem. A potom mám ještě v plánu zjistit nové NPCčka, nebo se pro mě smělí, jsem se všiml. Pojď. Charakter, toto, jsou plně nějaké jiné. Takže... musím se vybrat. Já vůbec na to skoro vůbec nevidím. No, není to lepší. Kámo, teď už jsem si ten fotoláku dostal. Teď se budu pěknout. Mík, tlačítko na mík je kde? To by tu chyba. Halo, počuješ má? Nevím, že mu. Čo? Hej, počuješ ma? Máte mi? Počuješ ma? Ma počujete? Hej, počuješ ma? Mňa počuješ? Ma nepočuje. To minus. Nebolo mne. Hej, počkej, si musím nastavit tlačítko. To se kde to bude? Potrebujem zistiť. Tam mám to furt nelivo. Kúpil som NPCčko náhodou. Tak je mi vtipla. OK. Dneška nejho bok, ani mobil nerozumí. Taky super, mě tady nějaký to. Hej, že natáčám video dobře, takže mě, musím to dotočit. Benova season, ty logik. Či asi. A to natáčeš si na svoj kanál. No nie, na svoj kanál učíňa nový. Nie ty pevný, jen dva typy. No. Čo?
to by asi to a musel končit. A mám pílu, tu berem. Tu berem, pojďme testovat. Nestřílej. Můžu. Můžu. Ale bym rád na tabletě, hrám se s tím cloud gaming, nebo mám do toho postavit. Dobrá, mám se nic rád nemítat to na stělání, nebo ten prv musí mít úplně vytěhnutý, aby nevím. Serinka, tři. Já! Vím, teda. Počkat, jdu po tu logo. Nie. No super, víš, že bo já jsem teda tu na vlaku a mě... No kamo, je zóna a vidím si ho, no to prežijem v zóně, se mi nic nestane. Já mám, hej, já musím obvědět, jak si mi vykoníkíš, kokoní, nějaké věci, co to snou rozběhne, ale kontajner, kamo ty snou zničíš do 5 sekund kontajner celý. Kamen. Já to nemám to skladím. No tak to jsem dobré využil. Pozor vlak, či dobehne vlak magálně. Tak ta motorová pila není nejhorší teda. Ta motorová pila není nejhorší ani. Onže já chcipně, nebo nemám healy. Automat, automat na mapě, automat. Ano. A musím jít automat tak znovu healy, ale že okamžitě. Vím kde, vím kde, já vím kde. Čierne debiliny na obrazu. Aha, tak to je jako toto. No já jsem si pomazal mu, aby svojí, to byl automat toto na zbraně. Oh. Aha, tu mám milko. Počkej.